Tak to vůz vítejte u, tuším, 11. vlogu, 11. videa na mém kanále, tuším. A toto je takové jenom, jak jsem slíbil. Prostě určitě si koukněte někde na mém kanále, to určitě najdete. Že jsem ve čtvrtek ráno, dneska je sobota, že jsem ve čtvrtek ráno natočil video, jak mám to vysvětlit, no, je ráno, čtvrtek, Tomínek natočit video, no tak jsem si řekl, že bych mohl natočit něco trošku stejného, akorát je to sobotu ráno, a dneska půjdu zase za Viktorem, Viktore, jestli mě slyšíš, tak budem točit možná nějaký challenge, nebo prostě jenom info o nás dvěch, what the hell? Dvěch, no dvou. O nás dvou budeme dodat nějaký informace a tak. Nebo možná ne. Viktore, rozhodni se, napiš mi to do komentářů dolů. Nebo já když tak dám Viktorův kanál do popisku videa. A Viktore, jestli se koukáš na toto video, tak se koukně aj na mini prank, jestli jsi ho viděl. Můj mini prank vypranknou kasa. No a nic, tak já to tady vidím. Prostě to je úplně špatně. To prostě nejde vůbec vidět, já tady mám takovou černou tečku. To je dobré. No takže já se s vámi pro toto video loučím, je to hrozné, tady to světlo nejdu vůbec vidět, ale to je jedno. Mějte se krásně, dejte like, odběr, komentář, co dělám, loučím se a zdar!